Je tady někdo? Romantické rande. V lese. Neboj pak. Skončilo záhadným zmizením. Probíhá pátrání po nezvěstné dívce. Váš bratranec je do toho zapletený. Je zde důvodné podezření, že jí mohl vážně ublížit. Neprobádané místo skrývá zlo. Něco tam dole bylo. Jedinou nadějí. Vy myslíte, že když mi pomůžete, jsou jeho schopnosti. Dokážu ji najít. Záhadné případy. Premiérový díl v neděli ve 20:20 na Nově a už teď na Vojo.